tábor. Tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti, tutti frutti. Lady, tak se vzbuď, už jsme na táboře. Oh, byl to jen zlý sen, byl jako živý. Oh, už jsme tady. Tady zažijeme spoustu dobrodružství. Tak pojď. Omlouvám se. Nic se nestalo. Viděla jsi to? Je to směšné. A ani se nepozdravili. Já tě ani nevím, možná. Ahoj, Narvi. Ahoj, Elo. Ahoj. Odjíždím. Nepamatují si nás? Asi jsme trochu vyrostli. Páni, ta jídelna je úžasná. Hele. Mají samé zdravé jídlo. Snad bude kurz vaření. Konečně si rozšířím kuchařku. Ahoj, Dreamy. Ahoj, Crystal. Nepamatujete si? Hráli jsme si spolu jako miminka. Prý miminka. Hezký pokus o skamarádění, ale mě žádná miminka nezajímají. Proč nemůžeme být kamarádky jako dřív? Tím se netrap. My jsme best friends forever. Žádné další rozhovory. Přijela jsem si na tábor odpočinout. No, páni. Jsi v pořádku? Jsem Daisy. Jo, rád tě poznávám. Jsem Shaq. No, asi se uvidíme ve třídě. Ano, uvidíme se ve třídě. Já už musím jít, tak ahoj. Uvidíme se ve třídě, no, Shaqu. Slyšíte mě? Ano, slyšíte mě. Vítejte na mém táboře, no na talentovém táboře. Vašemu talentu dáme křídla našimi exkluzivními kurzy a tou mojí nekonečnou trpělivostí. Dejte pozor, máme pravidla, která neporušujeme. Žádné běhání tady a žádné telefony. Pořád samá pravidla. Začneme s přiřazením ubytování. Pokoj budeme číslo 3, prosím, Jenna, Dreama a Phoebe. Pokoj číslo 2, Ella, Daisy, Stella a Crystal. Dobře. Dobře. A číslo 1, Lady, Lala a Connie. Jej, paráda, a s Lálou bude sranda. Vyberu si postel první. Ne, to já. Chcete vidět kouzlo? To zbožňuju, je to nádhera. A voní to tu. Střihneme si o výběr postele? Kámen, nůžky, papír. Jo, já vyhrála. Beru si horní. Umím kouzlo s kartami. Hotovo. Páni, odvedla s dobrou práci. Tvá strana vypadá hezky. Lala už jde. Takže, je to karta, kterou smyslela? Ne. Nechceš oříšky? No, protože to byla tahle. No, ty jsi nám ale neřekla, že si máme myslet kartu. Je s ní sranda, jako vždy. Prosím pozor, pokud nechcete být okamžitě vyloučeni, neodcházejte z tábora. A teď tu máme dobré zprávy. Dnes odpoledne budeme hrát zábavnou hru a vítěz obdrží zvláštní cenu. Musíme vyhrát, musíme získat cenu. Rozdělili. To je ale hrůza. To je dobrý. Je to jen na jeden večer. Jinak bychom nepoznali zbytek táborníků. Budem si o tom vyprávět. Snaž se být veselá. Tak dobře. Jak jsem říkala, vyhrává první tým, který přinese 3 barevné vlaječky k fontáně. Abyste získali vlajky, budete luštit hádanky. První hádanka. Jestli umíte zpívat, už víte, kde hledat vlajky. A nyní můžete začít. Určitě budou na jevišti. Dobrý nápad. Myslím, že budou v kanceláři Miss Collect. Ne, já nechci hrát na koncertě. A nemohli by být v Daisyně pokoji? Ona umí hezky zpívat. Ne, ne a ne. Já nechci zpívat, chci odpočívat. Dobře, zkusíme jedno místo telefony. A pak druhé. Dobře, nejdřív do Daisyna pokoje. Ne, teď do kanceláře Miss Collect. Tady je. Jo, jsme nejlepší. Měli jste se vidět. Je plastový, byl to vtípek. To není sranda, Crystal. Cenu musíme vyhrát. Je tak nudná. Mám to.
Konečně! No tak, Crystal, přestaň. Bezva, Crystal. Jubí, už máme jednu. My vyhrajeme. Hele, něco tu píšu. Výhra ještě vaše není. Jděte tam, kde se stromy zelení. Tak do lesa. Honem. Budou v kanceláři Miss Collect. Jdeme, chci vyhrát skvělou cenu. Já taky. A proto musíme jít do Daisy na pokoji. Moment. To je... Nemůžu tomu uvěřit. To je Jelly. Ty máš představivost, ta neexistuje. Co je ta Jelly, o níž mluvíte? Je skutečná. Nepamatuješ si, je kouzelná slzička? Ne, to není pravda. Vypadá to, že je vyděšená. Asi potřebuje naši pomoc. Kouzelný portál skřídly. A já dokážu změnit věci na zmrzku, jako když jsem byla miminko. Holky, není to kouzelný portál? To zjistíme. Kam vede? Počkejte na mě. Paráda. Podívejte, to jsou koníny oříšky. Je, kouzelný portál. To je úžasné. Musíme jim projít, ale jak? Už vím. Okřídlené srdíčko, nech nás projít. Co se děje? To tě pokousal komár nebo co? To jste zapomněli? Krůček stranou, krůček zpět. Fantazy portál se rozsvítí hned. Páni! A kam nás vezme? Uvidíte, zblázníte se z toho. Pokračování příště.